Manifest nového superrealismu je datován 14. března 2014. Poslání umění jako pouhého rozptýlení je málo. Umění má učit lidi myslet. Přejímat je málo. Umění má učit lidi vidět. Mít zavřené oči a jen poslouchat je málo. Umění má učit lidi mít názor. Pouze přejímat je málo.
Umění potřebuje novou formu, nové myšlenky, znovuzrození. Opakovat jen staré je málo. Ze starého se ale máme poučit. Pouze vyslechnout a zapomenout je málo. Vypněte televize a zamyslete se, co je reálné. Vypněte televize. Nestačí se dívat. Je třeba prozírat. Ne jenom slyšet. Je třeba naslouchat. Není realita kolem nás? Není viditelná ve věcech okolo i neviditelná v lidském nitru? A v tajemných zákonech, které vším hýbají? Realita není jen to, co je vidět. Realita je. A umění je o ní zpráva. Podepsání. Violončelista Jan Škrdlík a sochař Jiří Netík, jakož i studenti Denisa Zlámalová, Caroline Jane Ormston a Patrik Jatelina. Nový superrealismus, co to je? Zamysleme se nad následujícím obrazem. Představme si člověka jako rybu na dně moře. Realita, kterou žije člověk ryba na dně moře, má potom tři podoby. První. Člověk ryba vidí kameny, rostliny, své tělo i těla ostatních ryb. To tvoří součást jeho vědomí. Druhá podoba. Dále je tu ale voda, která není vidět, protože je průhledná. Člověk ryba je naplněn touto vodou i uvnitř. A je důležité, jakou má tato voda kvalitu. Jinak na něj totiž působí voda slaná, sladká, čistá nebo otrávená a tak dále. Tuto vodu uvnitř člověka ryby si můžeme představit jako jeho podvědomí. Třetí podoba. Dále je tu voda, která se klene vysoko nad člověkem rybou. Tlačí na něj, zároveň ho ale i nadlehčuje, nese ho všelijakými směry, vede zvuky a lomí světlo, ale sama není vidět. Je nositelkou vyšších principů. Můžeme si představit tuto vodu nad člověkem rybou jako jeho nadvědomí. Vědomí odráží realitu, zrovna tak ale i podvědomí a nadvědomí. Tyto tři dohromady tvoří supervědomí a supervědomí tvoří obraz superreality.
Nový superrealismus se zabývá uměleckým postižením a stvárněním této superreality. Reality, která je kolem nás, v nás a nad námi. Toto je skutečnost, to, co je za slovy, to, co je v obrazech vylité básněmi. Ta horkost přetéká ze srdce do klína, ze srdce do hlavy, očima vyvzlíná do nebe, vnitru sama sebe. V jakém stavu si myslíte, že dnes je umění a jak bude umění vypadat třeba za 50, za 100 let? No já si právě, já mám pocit, že to oficiální umění, oficiálně prezentované, stagnuje. Samozřejmě potom jsou tam ty výhonky, takové, jak jsme tady slyšeli, jo, a v tomto slova smyslu nestagnuje, ale třeba se to nedostane ke všem, nebo zůstane to někde zapomenuto. Je to záležitost nějakých jednotlivců. Nestává se z toho třeba ten proud, který podle mého názoru by byl zapotřebí, ale myslím si, že to je jenom otázka času. Prostě umění nemůže zaniknout. Toto se namaloval ve vlaku a je takhle střesené. To umění nám roste, roste poměrně rychle v posledních staletích. Nejdřív to trvalo tisíciletí, už to ustalo těch desetiletí, každých pár let je nový typ umění a ono si trošičku už neví rady. Tak jako tato popínavá růže, myslím, že to je slezová růže, ale už to by je jako jiná. A ta růžička je moudrá a ona tady takzvaně vypouští, nebo vypouští takzvané spící pupeny. Ano? A umění je taky moudré a taky nechává v těch stupních svého vývoje v obrazě řečeno určité stupně nespáleného paliva. Prosím tě, to všechno vychází právě z toho předtím, to vychází z blues, to o čem mluvíš, ta moderní, samozřejmě to pro mladí, rocková muzika, ta ještě pořád, myslím, že už skončila taky v 60. letech, ale vycházela z blues, to znamená z té krásy, jak tady pan doktor povídá. Ten nákres to dokazuje, je to ten strom. Bez toho stromu, bez toho kmene, bez těch kořenů by to nebylo, což je taky odpověď na tu, nebo přitakání té tvé myšlence o té tradici. Prostě tradice ano, bez té by prostě nebylo na co navázat, z čeho čerpat, ale tradice nemusí znamenat ustrnulost, že? Protože ty výhonky jsou, že to není ustrnulé, kořeny jsou, že je to tradice. Já si nedovedu umění představit bez pojmu krásy. Zdá se mně, že to spolu prostě nějakým způsobem neoddělitelně souvisí. Jako já osobně si nedokážu představit skutečně hluboké vidění reality bez vidění krásy a vyjádření. Protože ta doopravdická realita, jako v té úplné plnosti, pokud máme ten průhled, třeba my umělci, pokud se nám otevře ten tunel, je naplněna krásou.
Thank you.